Oba dva vlastně s bráchou jsme kopali už od hodně malých let, tak mydleli jsme to vlastně v paneláku v bytě, takže pak vlastně to pokračovalo v tom, že brácha začal vlastně chodit na komprezory a já jsem samozřejmě chtěl chodit s ním, takže takhle dá se říct, všechno začalo. Hrál jsem o 3 roky se staršíma klukama, protože jsem samozřejmě chtěl být s bráchou a jakož jsem neuměl psát, neměl jsem se podepsat, takže mě tam dávali na černo a samozřejmě ale vždycky hlavně ke konci zápasu, protože jsem na to byl ještě malej, ale vlastně s těma klukama jsem byl a třeba to, že jsem vlastně byl se staršíma už od takhle mladého věku, třeba mi to pomohlo potom do budoucnosti, samozřejmě to můžeme spekulovat, ale vlastně i potom, když vlastně jsem šel sem do Sparty, tak jsem hned začal vlastně s o rok staršíma. Táta řekl, že když bude starší, tak že musí jít i ten mladší. Takže já jsem byl takový dáreček Spartě jakoby nadělený. Před 30 lety přivedli Tomáše rodiče, bylo mu necelých 8 let a mě bohužel ze Sparty to nikdo nezdělil a Tomáš byl jakoby takový přívažek ke svému staršímu bratrovi Jirkovi, který šel samozřejmě do jiné kategorie a já jsem to vůbec nevěděl. A tak jsem ale samozřejmě velmi slušně je přivítal a řekl jsem, no tak mě ho půjčte Tomáše, já se ho prozkouším na tréninku. Po tom, co jsem s ním odtrénoval ten jeden trénink, tak on řekl, že si mě okamžitě nechává, že mě tam nechá jít do té stejné věkové kategorie. Takže to byl zase potom ten krok sem do té Sparty a zase prostě byl jsem odmala, jsem byl potom se staršíma klukama, než jsem byl sám. Po 3-4 dotecích z Míše jsem věděl, že mám před sebou fotbalistu. To herní myšlení se úplně nedá naučit a byl to v podstatě malý, ale hotový hráč. Takže jsem potom vyšel po těch schodech tady nahoru a rodičům jsem říkal, no jestli to stihneme, tak v sobotu může hrát mistrovský zápas. V tu dobu samozřejmě pro mě ty vzpomínky si neuvědomuji, že bych je nějakým způsobem převyšoval. Já jsem byl v jednom týmu od těch žáků, co jsem byl tady na Spartě, tak jsem byl s Lukášem Zelenkou, kterýho všichni samozřejmě znáte. A ten byl ten, který byl vlastně v tom našem ročníku, dá se říct, nejlepší, protože měl skvělou techniku. Vlastně ten si na hřišti dělal, co chtěl, ten si vzal balón a všechny obešel a dal góla. Vytvořili s tím Lukášem Zelenkou takovou nezapomenutelnou dvojici v této kategorii a i v těch následujících, na který se chodili opravdu dívat i prvoligoví hráči. Jejich technika, herní myšlení, předvídavost bylo na takový úrovni, že to jsem já opravdu je nenaučil. Rozuměli jsme si skvěle. Lukáš třeba řekl, OK, já to vemu, tady obejdu, teď ti to zašlápnu a ty vystřelíš, což jsou úplně jako absurdní situace. Vlastně táta na mě byl vždycky přísnej, co se týkalo fotbalu a strašně zřídka mě chválil. Dá se říct, věděl, jak na to, co se týká konkrétně u mě toho vývoje jako takového, protože vlastně já když jsem si třeba i myslel, že jsem zahrál dobrý zápas v dorostu někde tady, že mi bylo těch 14, 15, 16 a myslel jsem si, že to bylo dobrý a přišel jsem do auta, kdy on na mě třeba čekal, jeli jsme spolu domů a já jsem čekal, že přijde pochvala třeba on mi jenom řekl 10., 25., 34. minuta, tohle. A bylo to hrozně, když to vidím zpětně, tak to bylo hrozně pozitivní, protože vlastně pořád mi nechával nohy na zemi a soustředil jsem se na ty nedostatky, které mám, protože samozřejmě o těch dobrých věcech, které děláte, tak zhruba víte, že vám jdou, takže tímhle jsem se soustředil na ty věci, které mi nešly a strašně mi to pomohlo dál. Já jsem cestičku umetenou v žádném případě neměl, naopak spíš táta byl vždycky stejně tak taky na zemi a snažil se všechno spíš brzdit, takže já tenkrát už bohužel neboštík, třeba trenér Šafařík, který tady měl A dorost a mě bylo 15, tak on už tenkrát mě chtěl do A dorostu a naopak vždycky táta byl ten, který říkal, ne, ještě počkejte, podívejte se na ně, jak vypadá, dítě je strašně hubený takže ten to spíš všechno brzdil a chtěl, aby to mělo vlastně přirozený vývoj což se stejně vlastně jakoby nepodařilo potom, protože já si pamatuju, tenkrát jsem hrál za C dorost, to mi bylo nějakých 16, 15 a A dorost začal špatně sezónu a vlastně ten Šafařík vlastně potom jenom k nám zavolal domů vlastně tátovi,
že už čekat nebude, prostě, že si mě veme a položil mu telefon. Takže spíš to bylo tak, že vlastně táta to všechno se snažil brzdit, aby to měl ten vývoj normální, ale trenérovi jsem se tenkrát líbil a vlastně od toho, co já jsem přišel, a to tam vlastně byl Lukáš Zelenka tenkrát v Adelrostu už, takže pak jsme ještě vlastně ten titul s Adelrostem se jako stihli vyhrát. No. On vlastně se nebál úplně nahlas říct, že vlastně ten tým musí hrát, dá se říct, jako přes nás, přes mě a přes Lukáše. A třeba jste zaslechli prostě i absurdní třeba některé věci typu, jestli mu to nehraješ, tak tě vystřídám. Ale prostě fungovalo to, jak jsem říkal, Adelrost začal tenkrát strašně špatně. My jsme ještě nakonec vyhráli ligu, Lukáš potom odcházel do toho Anderlechtu, já jsem zůstával dál, ale zase byl to trenér, který měl hrozný cit pro to, co ten tým a co ty kluci potřebují, kdy potřebují seřvat a kdy potřebují pohladit. V tomhle byl skvělý, kdy někdy dělal, že nevidí, a to jsou ty veliký trenéři, kteří mají cit, co ten tým a co ten hráč momentálně potřebuje, aby to bylo ku prospěchu celého mužstva. On tohle měl a v tomhle byl skvělý. Oba dva rodiče mě strašně podporovali, co se týkalo fotbalu, ale stejně tak mi neustále zdůrazňovali, neumějí bráchovi, že vzdělání je důležitý, že musím dostudovat školu. Samozřejmě, pak když jsem nějakých těch 16, 17 začal trénovat s Ačkem, tak jaký máte občas ty nápady, které mají teenagery, že nebudu studovat, protože teď hraju fotbal a tak dále, takže i to, že mě u toho udrželi, abych vlastně dostudoval, abych udělal maturitu a tak dále. A ono se to všechno promíjí, samozřejmě potom i dál do té kariéry, co se týká zodpovědnosti a tady těch věcí dál. Takže tohle bylo bezvadný, ale určitě jsem na to nesázel v nějakých 14, 15, 16 letech, že ze mě bude jako světový fotbalista třeba. To ne.